Čau, vítej zase u mě v kuchyni. Dneska si udělám dětskou výživu. V krámě si můžete pro sviště koupit dětskou výživu, ať je čistě z jablek, nebo jsou to různé směsi. Ale tu výživu si můžete udělat doma a uděláte si ji lepší, kvalitnější a levnější, než když to kupujete a víte, co těm svišťům dáváte. Mám tady 1,30 kg jablek. Až se to vykrájí, bude toho kilo. Takže to budu dělat z kila. Jablka ze zahrádky, nepostříkaný, nějak chemicky neošetřovaný, takže půjdou ze slupkou. Pak do toho kila těch jablek 50 gramů cukru, 10 gramů z kořice, pak tady mám zhruba tak jeden hřebíček rozemletej, rozdrcený, možná o trošku míň, a takovou špetku nebo špičku nože novýho koření. Mám tady připravený citron, ale ten bychom tam dávali jedině v případě, že bychom měli hodně sladký jablka. Takže pokud nemáte jablíčka na zahrádce a budete je kupovat, tak si vyberte nějaký jablka, které jsou sladko-kyselý, spíš kyselější. Když jsou hodně sladký, nedává se cukr, musí se přidávat citron, aby ta chuť byla vlastně vyvážená. Já mám ty jablíčka kyselější, proto mám cukr. Takže citron dávat nebudu. Takže jablka vykrájený, připravený, nakrájený. A já si to tady rozjedu na ty indukci. Když to pojedeš na plynu, je potřeba mít nějaký menší plamen, takový udržovací, ty jabka se musí rozvařit. Jelikož by to trvalo dlouho s tou snupkou to rozvaření, tak já udělám to, že je povařím a po nějaký době je stáhnu, rozmixuju to a pak je vrátím zpátky na plotnu dovařit. Určitě si tam přidám vodu, takže klidně takhle do půl litru, celý půl litránek vody. Jablíčka mají v sobě vody samozřejmě hodně, jo, ale tím, jak se budou vařit, tak se to bude svařovat, tekutina bude ubývat. A jak jsem říkal, čím jsou ty jablka kyselější, tím mají víc v sobě toho pektinu a oni budou houstnout. Ve finále by z toho byla marmeláda, jo? Takže byste měli skvěle ochucenou marmeládu. Ale já marmeládu nechci, chci to mít řidčí pro sviště, pro vnoučata, pro děti, takže dám vodu. Zaklapnu a teď to takový 20 minut pojede a vůbec to nemusím hlídat. Po zhruba 10 minutách, možná ani necelých 10, já to kouknu. Mám to tady hodně stlumený, stáhnu to úplně na minimum a promíchnu to. Z jednoho důvodu, potřebuji vidět, jestli už jsou ty jabka měkký, jsou rozvařený. Jo? Ještě takhle po hmatu cítím, že některé kousky nejsou úplně. Takže to ještě chviličku pojedu. Vidíš, jak si to kecl v tom kastrole. V tom rendlíku je toho téměř o čtvrtinu míň. Je tam dost vody, ale to nevadí. Ona se to rozmixuje, tak ta dužnina to do sebe napije. Ještě chviličku to nechám jet. Odhaduji ještě takový maximálně 5 minut a půjdeme mixovat. Tak jo, běhlo 5 minut, kouknu na to. Krásně rozvařený to je. Už je vidět na těch jablíčkách, že už jsou rozvařený úplně všechny. Takže teď stopnu kotouč, vemu si to vedle na stůl a rozmixuju to a dám tam všechny ty přísady, co tam přijdou. Jo, když to nemáš zásuvce, tak ti to nebude mixovat, vole. No, ale když to bude nějaký kousek té dužiny, tak se vůbec nic taky neděje. No? Teď to mám promixovaný a teď si tam dám všechny ty věci, co do toho chci zajet. Jo? Takže tady mám to nový koření trošičku, mám tady trošičku toho hřebíčku z kořice musí být, tý musí být kotel, protože ta tomu dává tu správnou chuť. No a trošku toho cukru, jo? 50 gramů na kilo. Není nic šíleného. No a teď zase hezky ještě promixovat s těma věcma na to ochucení. Hele, mám umixováno a myslím, že takhle to bude jemný dost.
Takže si to lehce odklepu, najdu si žici a samozřejmě to ochutnám, jo? Takže ukážu, já si takhle odložím ten mixer do misky. Podal jsem si žici a teď to ochutnám. Já potřebuji, jakou to má chuť. Tady vidíš, že ta skořice to krásně probarvila. Nádherně to teď v té kuchyni voní, jak to voní tou skořicí, tím hřebíčkem, je to krásně voňavý. Ještě to budu dávat na plotnu vařit, jo, abyste neměli obavu, že bys to mohl zkazit, jak se to samozřejmě ještě trošku provaří. Tak hele, já myslím, že takhle je to super. Takže já si vyloženě líznu, když tam jsou takový jakoby drobný kousičky té dužniny, tak se vůbec nic neděje. Jo, nemusí to být úplně mňonký, takhle to může být. Já si líznu, abych věděl, jakou to má chuť a jdeme s tím na kotouč. Já už slintám, tyho, jako Bernardín. Není to moc sladký, je to tak akorát, je to sladkokyselý, úplně takový to podmanivý. Svírá ti to v čelistech a úplně sliníš, tyho, a nemůžeš přestat. Z toho si doma je crkný do textilu a děcka taky. Takže já to zase hodím na kotouč. Zase si to samozřejmě stlumím na menší výkon. Takže si vemu teď 2 deci vody. Naliju do toho takhle 2 deci vody. A zamíchám to a uvidím, než se to začne vařit, jak moc to bude hustý, až se to začne vařit, jo? Teď jsem to pořadil, možná to bude stačit, možná že ne. Když tak vodu ještě přidám. Úplně je důležitý to mít opravdu takovým tom polořídkým stavu, tak jak znáte tu výživu z obchodu. Ne, že by to děti nejedly, putrujou to, i když je to jako marmeláda, ale samozřejmě mnohem radši to mají, když je to hřičí, jo. Teď teda potřeba, že to začnu vařit a předám to do skleniček. Asi padnou dotazy, jak dlouho to vydrží v těch skleničkách. Že je to dobře udělaný, dá se to do nich ještě horký, chytnou víčka, 3 měsíce ve špajzu, vůbec žádný problém. Kdo to nebudete chtít dělat tak, aby se to chytlo, mělo to jako zavřený, budete to plně zastudená, tak potom do ledničky 3 neděle, žádný problém. Takže stačí asi uvařit takovou dávku třeba, řeknu, jednou za týden. Takže když to svišťům ukážete, dáte jim ochutnat a nejenom svišťům, tak to bude mizet takovým tempem, že nebudete stačit chodit k vejnatka. Učte děti, aby znali přírodní chuť. Jo, přírodní chuť toho koření, přírodní chuť těch jablek, aby to nebylo nabušený cukrem. Jo? Ty jablka sami o sobě mají cukru strašně moc. Každý ovoce je prostě hodně sladký. 5 minut uběhlo, je to asi provařený, bych řekl. Když se na to podívám, jak to bublá, tak je to jasněčka. Takže teď to vypnu a naplním to do sklenic. Tak ukaž. Zahluším tady kombajnek. No a opatrně naplním tu skleničku a uzavřu ji, abych potom ji otočil vzhůru nohama, jo? Otočím ji na víčko, ono mi krásně chytne a jak jsem říkal, vyšpajzu, v pohodě, 3 měsíce. To tam samozřejmě 3 měsíce nevydrží, jo? Protože ve chvíli, kdy tohle ukážeš svišťům a jsou už trošku soběstační, samostatný, tak ti ten špajz normálně vylikvidujou během pár dnů. Víko otřený, utáhnu, otočím z hůru nohama. V pohodě, jo? Takhle mi to chytne to víčko. Sklo naplněný, to, co jsem chtěl. Něco mi tam zbylo v tom rendlíku, takže já si teďkon vemu žici a z rendlíku si to vyškrábnu sem do mističky. A to bude taková jízda, jak to vystydne, vychladí se to v ledničce, tak to bude taková koštovací jízda, jak to dopadlo, ale dopadlo to výborně, jo? Podívej se, to je nádhera. Toto to nechám vystydnout, pak se spolu podíváme na konzistenci a ochutnáme to, ale fakt až to bude studený. Nehotovo. Ta přesní dávka nebo dětská výživa, je to vychlazený, teď to normálně může jít do špajzu, do ledničky. U nás teda těch 6 skleniček, to je tak na 2, maximálně na 3 dny. No a takhle pes Rhodes. Vypadá ta přesní dávka, co zbylo, vychlazený z lednice, správná hustota, tak asi tak, jak si to pamatujete, správnou přesní dávku. A i ta chuť bude skvělá. Takže já si to teď jdu dát do šachty, jdu to ochutnat.
ta chuť, ta je úplně skvělá. Je tam cítit hodně ta skořice, bacha na to, že někdo nemá rád, že té skořice opravdu extrémně hodně, jo? Proto tady je jenom těch 10 gramů na kilo, můžete si klidně dát víc. Skvěle trošku ten hřebíček, je tam cítit ocásek a to nový koření, ale je to fakt jemný. Ta chuť je úplně skvělá, to je prostě k nezaplacení, jo? Domácí přesní dávka. Tady tím, že budete krmit sviště, ať to budou vnoučata nebo vaše děti, tak vás budou milovat. No hele, házím to tady do šachty a úplně si vzpomínám na dětský léta, si připadám, jak malý svišť, to je pecka. No nic, já jsem rád, že jste tady byli, že jste se přišli podívat ke mně do kuchyně, jestli vás to video bavilo, jste u mě na kanále nový, tak si tady dejte odběr, tohle zvoneček, abyste nepropásli nic dalšího, dostali jste včas upozornění, než zase něco vyrobím. Já si teď tohletu městičku vemu a jdu si pěkně zalez někam do koutku a jdu to poslat hezky do šachty. Protože vždycky, když takhle cpu do hlavy tu dětskou výživu, tu přesní dávku, tak si vždycky vzpomenu, jaký to bylo skvělý, když jsem byl malý svišť. Tak zatím čau.